Hezký den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu herečku Tatianu Dikovou Vilhelmovou. Dobrý den. den. Víte u nás, vítám. No. Děkuji vám. Vaše role miluju. Nejenom teda ve filmech, ale i v divadlech. A, a o tom si moc ráda s vámi popovídám. Mm -hmm. A já myslím, že to jdeme ještě hlouběji, ještě do větší hloubky. V podstatě jste prošla mnoha rolema. Jakou máte ze všech rolí nejraději? Jestli takovou tu ve veselohře, takovou tu Takovou tu lehkost bytí a tak, takový ten typický český humor, anebo nějakou, jak bych to řekla... Něco vážnou tý... nebo dramatickou roli. Dramatickou roli. Já si myslím, že se to tak prostě různě střídá. Mm. To je mm. jako podle nálady mojí, režisérů, diváků. Takže a v tom celkem je moje výhoda a já jsem za to moc ráda, že vlastně jsem se nějak nezaškodulkovala do jedny, nějaký, do jednoho stylu. Takže možná to, co zrovna natáčím, to mám nejradši, to, co zrovna dělám, tak tomu přeju. A, a pak mi samozřejmě těší, když to má nějakou odezvu. Takže, takže tak, no. Já jsem koliká přemýšlela, jestli ten herec, když odejde z divadla nebo prostě z natáčení, jestli, když zavře dveře, jestli dokáže se zase vrátit k sobě, jestli dokáže tu roli úplně opustit a teď být sám sebou. A jak je to těžký? A jak u koho je to taky těžký? To je taky otázka, že? Tak máte, nebo já nevím, já nejsem úplně na tohleto odborník, ale tohle to jsou nějaké moje názory, které jsem obkoukala a s kterým asi teď vystačím a možná ale za pár let ještě třeba budou zase jiný. Ale co jsem zase všimla, máte technické herce a ty s tím problémy nemají. <laughs> Jo, ty prostě skončí tu práci a odejdou. Pak máte se říká pudový herce, což tak jako působí, že moc nepotřebují nějakou strukturu a tu roli si vystavět. To bude celkem hodně odborná tahle debata. To vůbec nevadí. No, ale s ním se to zase tak odborně bude. A myslím si, že ty potřebují nějakou tu konstrukci a a nebo lépe řečeno to vypadá, že žádnou nepotřebujou, že prostě do toho nějak vklouznou a trošku jim to jde zlehka. Ale já bych spíš řekla, že jsou to lidi, kteří jako pracují s energiemi, některý vědomě a některý nevědomě. A, a, a pak to je samozřejmě problém, protože si vlezete do nějaké energie, nějaké postavy, buď to postavy, která žila, nebo postavy, kterou někdo napsal, to znamená, že tam odtiskl nějakou svoji představu. Vy si ji můžete načíst, když se vám to podaří, tak je to báječný, protože pak to jde úplně strašně jednoduše. Když se vlastně, vy se napojíte vlastně na toho autora, který měl nějakou představu, něco psal, se můžete v nějakém, v nějakém bodě setkat a vidíte, samozřejmě přidáváte tam i svoji fantazii a tak dále. A můžete ji teda nějak nasát. No, ale pak je tam důležité samozřejmě si kontrolovat i to, že když dotočíte nebo dohrajete představení, tak abyste zase z té energie a z toho pole vlastně, abyste vyšli. A tomu já říkám, že se musí udělat nějaká psychohygiena a, a když to celkem děláte pravidelně, tak pak už to jde rychle. Nepotřebujete k tomu jako vlastně tolik času, jako třeba na začátku, když si musíte všechno kontrolovat. Jo, je to jako vlastně dostat se do nějaké uvolněné fáze, třeba před spaním. Když opravdu chcete, tak si za začátku musíte říkat: Mám těžké ruce, mám těžké nohy, nebo máte na to spoustu nějakých svých fíglů. A vlastně, když už ten mozek si na to tam udělá ty cestičky, tak pak už prostě dáte jenom tomu tělu povel a odpočívám a uvolňuju se a, a to tělo už ví, co má dělat. Že? Tak takhle asi nějak je to i s, s tím herectvím, nebo aspoň to tak mám já, že když skončím to představení, tak, tak se prostě vědomně řeknu, tak tady jsem, teď jsem Tatiana Dyková-Vilhelmová, mám tři děti, žiju s Vojtou. Bum, někdy si i skočím, aby to jako, aby to jako sedlo aby to to tělo pochopilo a, a pak už zase prostě si žijete ten svůj život. A takhle vědomě i vlastně do toho vstoupím. Že už vím, že když vstupuji vlastně do toho divadla nebo přijíždím na ten plac, takže vlastně přijíždím eh, do toho pole té tvořivosti. <coughs> a to už je i maskérna, kostymena, všechno. A tam už vlastně člověk jakoby si načítá všechno, co k tomu dnu nebo tomu večeru v tom divadle potřebuje. Přemýšlela jste nad tím, kdo jsem? <laughs> samozřejmě jo, tak já si myslím, že asi nad tím přemýšlí úplně no, každej, nebo nevím teda, ale no. jako v určitý fázi věku určitě musíte si začít vlastně dávat tady ty... Já myslím, že to tak automaticky prostě přijde rozhodně se svýma vrstevníkama. Když už ten člověk jako si všímá, o čem se společně bavíme, to už jsou úplně prostě jiný témata, že jo, než když nám bylo 20 nebo 30. určitě. A ty, a ty otázky vlastně jsou, že jo, kdo jsme, proč jsme tady, kam jdem, co vlastně se tady po nás chce, co, o čem je tady ta doba konkrétně no. tady, tam myslím, kam se to vyvine, co se jako stane a tak. Takže to, a to je úplně, jako když mi bylo 20 to bylo úplně jedno hlavně, že jo, Ať se práší za kočárem. A mm, takže myslím si, že zákonitě je to takhle prostě daný. Takže samozřejmě přemýšlím nad tím, kdo jsem a no vlastně tady tam profese, když já moc mám ráda tomu říkat, profesi. prostě herectví, uh, mi to nabízí, si vlastně všecko možný vyzkoušet. A já bych řekla, že jsme úplně všichni, uh, prostě ta paleta se všema možnýma barvama a um, Samozřejmě díky tomu herectví, já mám ty možnosti si vyzkoušet hodně těch barviček mm -hmm. a člověk, který nedělá herectví třeba mín, ale o to zase třeba jednu, a to pořádně a do hloubky. Takže určitě to vlastně tady to herectví k těm k týmí otázce, kdo sem, hodně pomáhá, anebo to taky může hodně zamotat. <laughs> Stalo se vám někdy, že jste měla pocit, že ta role, v které jste, je určitá konstelace. Mm -hmm. A že vám to připomíná nějaké části vašeho života, nebo, nebo konstelace ve vašem životě, já nevím, dcera, rodiče, a nebo já nevím, sestra, bratr. A že jste potom nějakým způsobem to musela ještě zpracovávat. Uh, já si myslím, že se to děje vlastně úplně mi od začátku a to spíš tak, že uh, jo, že buď to si, že přitahujete si role, které s váma nějak souznějí, to znamená nějak vybrujou, ty si přitáhnete, anebo jsou vám přitáhnuty, abyste si něco uvědomila, nebo abyste to ukázala divákovi, že vy už jste si tímhle prošla, tím pádem to téma máte zpracovaný, můžete ho předat dál. Uh, takže určitě se mi to stalo spoustakrát, akorát bych řekla, že to, co vám přitahuje ty role, <tějí> tak to mluví v symbolech, mm -hmm. takže to někdy dojde až, až potom vlastně, že jo, tak to bývá, že jsme trošku natvrdlí, nebo já teda, že i když už se to jako lepší, že už jsem se naučila to vnímat, ty symboly, že to není úplně tak dřív, dřív mi to třeba došlo až za půl roku. Až když jsem to třeba viděla v tom kyně a říkám, ty, to jsem vlastně to jsem žila zrovna, nebo to se mi teď děje a on mě <laughs> vlastně už chtěl na to trošku připravit. Že někdy jsem taky měla ty role jako trenažér. A tak a k tomu si přitahujete samozřejmě i ty lidi a ty kolegy, tak jak to chodí ve všech profesích, akorát v tom herectví je to takový vlastně trošku zvláštní. No. Vy jste si prošla takovou náročnou nemocí. A... a? Určitě od té doby se zase něco ve vás posunulo? Protože... Každou tu těžkou situací, kterou si projdeme, tak nám něco přinese. Něco nám nového otevře. Hmm. A obzvlášť, když to prožíváme velmi třeba v horečkách a, a máme různé stavy, až teda třeba upouštíme tělo nebo máme takové jiné zážitky. Hmm. Zažila jste něco podobného u toho? Oh. No, já jsem zažila, byl to teda zánět mozkových blan, aby divák věděl, a bylo to, když mi bylo 33 let. Takže přesně, jak jsem oslavila narozeniny, tak hned druhý den jsem už upadla do nějakého stavu úplně, nebyl to ani koma, vlastně asi ani už skoro nepamatuju, jak jsem se dostala do té nemocnice. A já bych řekla, že ta proměna byla obrovská, protože to taky trvalo celý rok. A rok taky pro 33-letého člověka je věčnost. Obzvlášť, když jako předtím jedete opravdu na plný plyn a najednou se zastavíte na nulu. Takže to bylo hodně náročné. Nicméně nějak asi po třech nedělích, kdy se mi zastavila ta hlava, konečně, jo, protože ta furt je, jo, tak tady ty kon chvilku budu ležet a to určitě bude dobrý, jo, teď oni mě tady strašej, ale to já samozřejmě zvládnu, protože já prostě zvládnu všechno, nebo líp než v ostatní, bla, bla, bla. Tak pak se konečně ta hlava zastavila a, začali začaly se prostě, pustila jsem tam, pustila jsem tam nějaký ten proces, který měl přijít, který byl, Uh, jak léčebný, což myslím, tu nemoc, ale uh, jde o na to byla hrozně zvláštní nemoc. Protože ho nikdo nevěděl, uh, kde se vzala, že mě ne, jako ne, já jsem neměla žádný klíště. Prostě nic, prostě se to takhle stalo. A nikdo mě neléčil žádnýma lékama. Na tuhle nemoc nejsou. Pokud to není věrový. Pokud to je věrový, nejsou žádné léky. Na tuhle nemoc je prostě uh, šero a ticho. A pozor, žádný mobil u hlavy. Což vám teda nikdo neřekne, jenom na té neurologii, že nesmíte mít vůbec telefon u hlavy. Takže mě se nikdo tři měsíce nedovolal, já jsem se nikomu nedovolala a jste prostě jenom v šeru a odpočíváte jako miminko. A a vlastně jakýkoliv nějaký věm vás strašně rozbolí hlava a vlastně hrozně to rozruší ten mozek. Proto jste nemohla mít ten mobil no, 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 no. no, já si myslím, že vlastně je to zánět mozkový blan. Nevím, to, to, jsou moje představy. Asi lékař by vám to zase vysvětlil nějakou svoji, odborou odbornou teorii. Ale že jsou ty blány jako vlastně zánicený, zánět těch, blán, těch blánek, který vlastně chrání ty hmm. mozek. Tak jako kdyby se to všechno obnažilo a všechno se potřebovalo, jako já tomu říkám, jako přerovnat nějak celý, nebo teda uzdravit. A to si myslím, že se tam takhle úplně přesně dělo. Bylo to zajímavé. A teď taky jsem zjistila, co všechno má ten mozek na starost. Mělo to spoustu různých fází, to, to, to léčení nebo to, to uzdravování. Vím, že jsem jeden čas měla, že jsem vlastně druhý plán slyšela víc než první. To znamená, že vás jsem slyšela míň než tamhle paní za kamerou. Když někdo třeba vzadu tamhle v rohu jako si hrál s klíčema, tak já jsem to slyšela tak strašně intenzivně, ale vás jsem slyšela hrozně potichu. Jsem byla soustředěná hodně na ten druhý plán. A pak se to tak jako porovnávalo, chvilku jsem všechno viděla žlutě, chvilku jsem všechno viděla zeleně, tak mi to všechno jako nabídlo různé možnosti, co, co, je jako možný. Ale rozhodně mi to ukázalo ten klid a, a, to, jak ten klid a to ticho, jak je to obrovsky léčivý. Jak jinak nepotřebujeme vůbec nic, jak to tělo opravdu má tuhle schopnost se samoléčit. E, což Což jako takhle, pozor, jako já neříkám, že samozřejmě, když má někdo rakovinový nádor, že ty kondice sedne a bude v tichu, že se jako vylečí. Nicméně, mm, ale i když možná třeba jo, ale nicméně opravdu to tělo má tuhle tu schopnost. A, a bylo, to, bylo to jako velké poznání. No a když se změníte vy, nebo ve vás se to mění, tak se samozřejmě k tomu mění i to okolí. No a to se měnilo a, a, třeba Vojta, s kterým jsme vlastně začali teda nějak chodit, tak to teda pro něj byla velká zkouška, protože mu tady spadla nádhera do klína a mysleli jsme si, jak to bude všechno báječný, ale jako za dva měsíce prostě jsem takhle upadla do ležící polohy a no, bylo to opravdu úplně se všem. To znamená, že já jsem byla ležák. Ty, jsem nevím, <laughs> Takže a mě bylo 33 let a Vojta je o 7 let mladší. Tak si asi umíte představit, co to jako bylo za terno pro 25 letého kluka. No a do toho jsem samozřejmě měla už, nebo samozřejmě měla jsem dvě děti a rozváděla jsem se se svým prvním mužem, a to všechno se prostě zastavilo a všichni, řeknu slovo museli, ale nemusel nikdo nic, vlastně byli nuceni spolu nějak spolupracovat. Protože ty děti samozřejmě nějak potřebovaly být zabezpečený a tak. To znamená, že tady ty dva muži <laughs> spolu prostě začaly nějak komunikovat a protože se do toho nezasahovala, tak se nějak teda ty ty, ty samozřejmě ty vztahy a ty věci mezi nimi uzdravovaly. A no, přinášelo to opravdu zvláštní situace, ale musím říct, že uh, to bylo prostě ozdravný pro úplně pro všechny. Hmm. Ale je to nepřenositelný, samozřejmě, když to vyprávím. To jsou malinké útržky a, a byly těžké období. Ne, nebylo to jenom, že jsem jako ležela a říkala jsem si, to je báječný, tak oni dva se hezky dají dohromady a já aspoň se pak v klidu rozvedeme a, a babičky se musí teď bavit že jo, spolu, který by možná byli spolu taky na nože, nebo já nevím, co se vlastně všechno by stalo, kdy se takhle rozhodne žena, že prostě uh, odejde. Ale byly to samozřejmě i obrovsky těžké situace, protože jsem nemohla být s těma dětma v těch prvních měsících. A, mm, takže si i vlastně člověk uvědomí. A oni Ten... vás nemohli ani navštívit? No, oni mě jako mohli navštívit, ale, ale bylo to obrovsky bolavý, protože jakýkoliv prostě pohyb těch malých dětí, že jo, který je jako nekoordinovaný, mě dělal úplně strašně špatně. A mm, No, a byli malí, a těžko jim vysvětlit, že jo, pozor, maminka, takže vlastně ty, ty návštěvy byly obrovsky jako bolavý, protože chcete k ním, zároveň nemáte tu sílu a zároveň už cítíte, jak moc moc vás to vysiluje a, a trošku si přejete, aby už zase šli pryč. A v tom se vlastně rve to srdce, který pláče, chce mít ty děti u sebe. Jako nic lepšího proto abyste si uvědomila, jak moc milujete svoje děti, není. Jo, nebo. Je samozřejmě, I my ne ne, jako, ale prostě tady je to tak, ale to já si nemyslím, že moje téma předtím bylo to, že jako si nevážím toho daru, že má dvě děti, a proto se mi dole stalo, já to rozhodně nevím, to, to, nebyl ten, to vůbec nebyl, myslím si, že proto nebyl ten zásah. Ten zásah byl úplně jasný, velký, opět odkořený, <laughs> aby se tady prostě zrodilo úplně něco nového a to se stalo. Nová osobnost. Zastavení, takové zastavení. No to zastavení, to bylo. bylo velký, no. To jo. A vy jste vlastně mohla pozorovat v tichosti, jak se to, to něco nového vás rodí. Mm -hmm. Vlastně jste byla, to si dneska totiž už nedokážeme vůbec představit, několik měsíců sama za sebou. Mm -hmm. Jenom sama za sebou. No, no. Vesnějších smějších yeah. jakýchkoliv. No. ale do toho to se měl. právě zamilujete. Ale <laughs> pak... víte, že vám to věřím. No, do toho se zamilujete. No. Proto To vám pak hrozně začne chybět a vlastně pak už to vyžadujete. Je to úplně, když ochutnáte něco strašně dobrého, no, pak už to chcete a, a naštěstí, ty nejbližší, ty lidi, kteří právě to takhle vlastně se mnou zažívali a i oni vlastně museli být v tichu. I je to vlastně jako stáhlo do nějakého, že jo, módu, tak i těm se potom stýská. Neříkám po té nemoci, ale potom vlastně co, jak se vlastně rozhostí v tom, v tom domově, to ticho a taková, to, takový to... Prostě ten samoléčebný proces, no. Yeah. no. To asi jako lepší slovo pro to není. No. A zároveň ta pokora k tomu, aby se to teda stalo, nebo, no, ta pokora, aby se opravdu a to prostě uzdravil ten člověk, no. Já jsem jednou, jednou v životě byla měsíc sama za sebou a dlouho se mi potom stískalo, možná ujde, hmm. ještě do se mi potom stýská, Pro mě to bylo jedno z nejkrásnějších období v mém životě. Hmm. Hmm. Jo, to naprosto chápu. No. Na tož několik měsíců. A určitě jste si prošla všema fázema, nejdřív asi ten vzdor a, a, a to zoufalství, že vlastně jste nemobilní. Mm -hmm, mm -hmm. Já už si přesně nepamatuju ty fáze. A která byla je, je, taková nejhezčí, nejhlubší fáze z toho? Nejhezčí? Mm -hmm. Já myslím, že nejhezčí, když už jsem jako pochopila tu nemoc, že pak, pak vlastně už jako se mnou chodila, ale samozřejmě, když jsem to přetáhla, tak mě to znova vlastně jako paralizovalo. Ale věděla jsem, že není zasažený jako nějaký centrum třeba řeči, centrum paměti, centrum pohybu. Je to pak už jenom po odhadnutí té energie, protože já předtím jsem byla opravdu jako velký buldozer, full, jsem všechno hnala, všechno jsem jako práci zvládala, přátele jsem zvládala, rodinu a všechno. Ale hm, pak jsem jako jsem si řekla, aha, OK, a teď už jako táničko. Jako rovnováha, jo? Yes, ano. <laughs> Takže a to, a to tělo mě tak báječně vlastně vedlo, jo? že když jsem to přehnala, tak mě zase tak pozor, tak na dva dny si zase lehni a všechno si to prostě dej do pořádku, co si zase všechno udělala. Protože když jsem někomu něco řekla, no já jsem dělala tohle, pak jsme si šli s dětma, tam to pak jsem natočila večer, představení, pak ježíš, má někdo narozeniny, já tam běžím a ráno s dětma do školy, tak každý hele, to je masakr, co děláš. A já, že takhle žijeme všichni, ne? Já jsem si myslela, že tohle jako dělají všichni. Že takhle prostě přece všichni žijem. No a pak jsem pochopila, že je mi úplně jedno, jak kdo žije, ale že mě to nevyhovuje. A pak jsem se taky všimla, že jako opravdu takhle všichni nežijou, že mezi tím i odpočívají, že mezi no. tím se věnují sobě, že taky někdy řeknou, že někam nepřijdou, že taky někomu řeknou, že hele, jako ty mě tak vysává, že pojďme se už nescházet, je to zbytečný. A tak, takže já jsem do té doby jako myslela, že všechny musím milovat, všem jako vyhovět a, a, že musím přijít a všude musí lítat ohňostroj. Hmm. Takže to zastavení s způsobem byl velký dar. To jsou to A určitě jste mě zažívala ještě jiná setkání než sama ze sebou. Třeba s nějakými vyššími energiemi. Jo, tak to nevím. Já jsem totiž v té době jako... já hmm, jsem byla toho tak celá jako v šoku. <laughs> že ono to bylo trošku fakt jako ráno po hlavě. Možná, kdyby to přišlo teď, takže už by byl zase člověk tomu, by byl člověk na to nějak připravený a mohl by to trošku zkoumat. Ale tím, že ono šlo opravdu trošku o život a potom to bylo něco tak strašně nečekaného, tak úplně jiného. Jediný, co asi, co si jako hodně pamatuju, že to byly, furt jsem měla e, v těch prvních dnech, kdy jsem hodně spala, že vám taky dělají tu lumbálku. To znamená, že pak musíte ležet a nesmíte se hýbat, nesmíte zvednout hlavu, aby ten mozkomíšní mok, aby se tam nestala nějaký, e, nedošlo k nějakému poškození toho, toho mozku. Tak já jsem viděla hodně obrazce, hodně geometrický obrazce, což mě, pro mě geometrie, matematika, opravdu je něco strašně vzdáleného. I když od té doby to teda mě nějak přitahuje a úplně obdivuju všechny lidi, kteří prostě se zabývají tou matematikou a dokážou spoustu věcí vysvětlit, které já třeba cítím, tak oni je dokážou vlastně dát do těch čísílek. Takže, takže jako čísla a, a, nějaký geometrický útvary, to jsem furt jako věděla. Fraktály ale, fraktály no, Ale ne, ne, vůbec jsem tomuhle nějak nerozuměla. Vlastně se mi z toho motala hlava takovýhle stavě, no, tak. a takovýhle stavy. ale že bych jako, že bych, já si myslím, že jsem ani na to neměla náladu, abych ještě mm. něco jiného viděla. Mm. No, já jsem opravdu potřebovala vědět, že jako se nějak zvednu a že jako nějak tady budu pro děti a, a pro, pro si že budu ještě nějak žít, tak je normálně. Taky žijete. Jo, jo, to žiju. A máte úžasného muže vedle sebe. To mám. Klobouk dolů před ním, že to, že to zvládl. Mm -hmm. Jo, jo, to jo. Táňo já si vůbec nedokážu představit, být měsíce sama se sebou. Protože v začátku, když člověk jako není zvyklý vůbec být sám sebou, tak si dokážu představit, že bych se nudila. A potom, potom úplně cítím, jak by to nabíralo obrovský, obrovský krády a jak bych chtěla víc a víc jako poznat to, co mám v sobě, protože my máme v sobě neuvěřitelné věci. Já si to fakt jako takhle úplně, já jsem si opravdu přála se vrátit, ale já nevím, kolik let uplynulo, třeba sedm. <laughs> a já jsem, krom toho, že jsem teda opravdu od té doby ráda pěstovala tu samotu, byla jsem ráda sama. Ale což vůbec neubírá, jsem i pak hodně ráda mezi lidma. Tak jsem šla na týden na terapii tmou. No. no a tam je to úplně jako jasný, tam, že to je i mapa toho vědomí, co vlastně všechno dělá ta hlava. První den, čím se zaobírá těma nejbližšíma dnama, a pak vlastně další den, už trošku jdete do minulosti, pak je třetí den, že jo, začnete se trošku babrat a v dětství, tohle, a pak se vlastně rozpustí, že přestane jako by vlastně to jako nějak fungovat a, a začnete vlastně vnímat, jak jsme právě všichni propojeni, jak jsme ten jeden vesmír a tak dále. Já o tom neumím tak mluvit, jako, jako jiný lidi, který, který, který tam jsou a který pak i napíšou vlastně všechny, t, celou tu mapu a, a plus-mínus se to vlastně všem úplně takhle přesně děje. Ale nicméně ten odpočinek od sebe samého a od těch jako programů, co máme a od té chtivé hlavy, že jo, co chce furt jako něco zpracovávat a něco ano, řešit. Ano. A ona tím, že nedostává žádný podněty v té tmě, tak, tak je báječní. To jsou opravdu poděbrady. Takže já si myslím, že spousta lidí se toho lekne, hodně se lekne té tmy. Ta tma je ale pro mě právě osvobozující, protože prostě ta hlava aha, tak ty mi tady už nedáš jako nic, jako tady se opravdu jako nic, nebude dít, tak pak se prostě vypne. Ano. A můžete jít teda do sebe. Ale myslím si, že to takhle bude i podobně fungovat, že jo, v těch poustevnách a nemusíte mít ani tmu. Můžete jít hezky ten to tempo ráno, noc. To, to, určitě za chvilku se vám taky stejně všechno obkouká, takže za chvilku taky nedostanete hlava žádný, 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 ty impulzy. Dostanete se tam úplně stejně ale já si myslím, že, že právě to je tak nádherný svět tam uvnitř. Je, je tak bohatý. Ano že já myslím, že by se jako nenudil vůbec nikdo. Že jo. To je jako vůbec. to je tam prostě nějak se strach toho pustit a ne, ne, vždycky je na to samozřejmě člověk nalazený. Nebo ne vždycky se to dovolí. Nebo ne vždycky si to dovolí. No, to taky je tady. ta hlava mu to nedovolí. Ale já, ale jako, já už říkám, já už bych zase šla do té ale pak jako si říkám, no, to radši pojedu na Šumavu a tam to vlastně je jako něco úplně jako nemusí mít do toho úplného extrému. Jako, myslím si, že to zase přijde třeba, ale jako někdy jste jenom nalazená jít s tím, s tím rytmem jít toho den, noc, jo, pod leden, že jo. Jako, že nepotřebujete se i úplně rozhodit v tom čase, že protože ta máma má ještě ten, ten dar toho, že vám to rozhodí, že, ano, že nevíte ano. prostě ani kolik je, že, že prostě opravdu se můžete rozplynout. Ano. Je to takový rychlejší, efektivnější než Je, no. být na samotě. Hmm. Vy jste určitě věřící nějakým způsobem. Jo, no tak nějakým způsobem, jo, asi, nebo určitě nevyznávám žádný náboženství, ale věřící to, to víra v nějakou sílu, která tady vlastně všechno, co v nás, v rostlinách, v živočiších tepe, tak v to samozřejmě věřím. Takže. A měla jste i své setkání? s, s energií, soucná, nebo s, ne, jak, jak bych to nazvala, s Bohem. Jako třeba, že jste ho pocítila v sobě, vnímala v sobě, okolo sebe. Tady já už se trošku zarážím. Tady o tom jako já úplně neumím mluvit. To je v podstatě, jak, já si myslím, že krásně se to projevuje u všeho, co máte rádi. Ať je to i třeba dobrý jídlo, že se jako dobře najíte, nebo něco ochutnáváte a je vám opravdu dobře a v tu chvíli si uvědomíte, co to tady vlastně jako je, co to jako jíme, něco, co někde vyrostlo, teď si to tady prostě jako spapáme, je nám dobře, u toho se smějeme, nebo, nebo když si zaspívám, tak mi to přijde neuvěřitelný, že jsme prostě dostali tady tu možnost svým vlastním tělem biluzovat. Uh, nějaký tóny, nebo že jo, tak jako když žiju s Vojtou a on zaspívá, tak je to něco krásného mm -hmm. a to to prostě hladí po duši a tam je vlastně to setkání s něčím, co tady prostě je. Uh, hodně to mám s dětma, že, jo, že je neskutečný, už jsou to teda nejstarší už 17 a půl, ale tak i furt jako jsou to vaši mazlíčci, že jo, jsou to prostě chlapíci moji milovaný, tedy, když si prostě jako chytnete za vlasy a říkáte, to je úplně neskutečný, že tohle ze mě vypadlo, to je taková nádhera. Nebo když jako mi něco sdělují, jo, třeba ještě ten nejmladší je úplně zapálený, tak sledujete prostě v ten vyjas v těch očích a tam si říkáte, to je ono, to je prostě ta krása. Takže to je ve spoustě a, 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 a jako, bych asi to měla nějak jako jiný setkání, tak to už by bylo asi tak moc intimní a nepřenositelný, mm -hmm. jo, že to nebo sny, jo, prostě fantastický to snění. Já miluji, i když se prostě v noci probudím, nějaký lidi jsou z toho jako na nervy, že prostě nemohli dvě hodiny spát a že prostě, jako to se tam převalovali a trpěli a já si vždycky probudím. Něco, prostě něco vás probudí, že v té tmě. A teď je to takový blažený pocit, že všichni prostě oddychujou, jako i paní pod náma dole, i kolem nás. Prostě ano, ty rodiny spinkají. A jako jsou oblažený tou uvolněností a mají konečně klid za ten den, který prostě jsou obrovsky nároční ty, náručný, ty dny. Takže teď jako blaženě oddechují, a mě něco probudilo co teď jako si chce asi urovnat nějaký myšlenky nebo něco a tak se jako člověk sní a, a, i to říkám, to je přece tak nádherný, jak to jako ke mně mluví nějaký myšlenky nebo obrazy. Takže tady, tu, tady toho Boha, když to mám takhle pojmenovat, nebo ten život, jo, s velkým životem, nebo tu energii, přírodu, já nevím, co to je, tak to já vidím v těchto věcech a tak si to uvědomuju a to mi dělá moc dobře. A to máte určitě svojitou podobné. jo, já si myslím, že takhle to máme tak stejně. Určitě. Ještě poslední otázka. Jak vnímáte současnou dobu? Jak to na vás působí nejenom to, co se děje venku, ale i vevnitř? My tomu říkáme transformace nebo prostě transformační doba. Cítíte to dobře, co se děje? No? <laughs> Cítím to velmi dobře. <laughs> no. Cítím to. No. a je to je to bolavý a je to náročný. A čím víc to člověk nechce, tak tím víc ho to jako jako pořádně tlačí prostě ke kezdi. aby si v sobě prostě všechny ty věci vyřešil. A ty aby si urovnal ty vztahy, aby si uvědomil vztahy, aby si uvědomil, jestli dělá práci rád, aby si uvědomil, jestli, nevím, žije tak prostě, jak si představuje. Ale ne furt v té hmotě. <laughs> ne furt v té hmotě. Tak, tak to nás prostě nutí, jenomže a ještě to je tak komplikovaný, že to furt ještě háže takový různý prostě fígle, který nás od toho jako odrazují, který jako furt se nabízejí nějaký atrakce, aby nás odradili od toho podstatního, si myslím. Ať jsou to volby, nebo jako jiná asi vlastně věc, prostě vlastně všechno, co ty konce řeší v těch médiích a pak v té společnosti. Tak to je furt, že se chce chytat ta hlava, jako jo, tak já se nemusím věnovat sobě, bude super, když se budu věnovat támec tím chudáčkům nebo s tím hajzlům nebo tohle. Ale tak to si myslím, že když se jako zachová ten klid a, a člověk začne sám u sebe, tak tím, že to trošku urychlíme. A dopracujeme se k tomu, k tomu že, že, se to otočí. A myslím, že by byla škoda, kdyby jsme to zase prostě pokazili. <laughs> jako ty různé civilizace před náma. A prostě skočili bychom na ten špek. Otázka je, no, jestli to takhle budeme všichni cítit. A, a, nebo aspoň větší část. A, a, podaří se to prostě nějak, nějak překlopit. No. A já věřím, že jo. Já taky. Moc děkuji za krásný rozhovor. Já taky děkuji. Děkuji moc krát. Mějte se krásně. I taky. Děkuji.